OK, takže čau lidičky a vítám vás u nového videjka z Fortniteu a dneska vás naučím Quattro Edit za 5 sekund, takže můžeme se na to rovnou vrhnout. OK lidičky, takže teďkon, tak jdete tady, klikněte na Escape, nebo na čem to máte, klikněte na ozubené kolečko, neboli nastavení, kliknete tady na ozubené kolečko, to je, což je Game, a tady si jedete dolů k Building, tady bude napsáno. A tady, tak bude, máte napsáno Simple Edit. To dáte na On. Dáte Apply. A teďkon, tak když se na tady podíváte, tak já tady můžu dělat cokoliv, na co si jenom vzpomenu. Takhle, můžu klikat. Čemuž je to, toto bylo vytvořené pro kontroler hráče, aby nemuseli tak rychle, aby tak zdlouhavě editovat. Protože, že u páček musíte jet páčkama. A tady to tam prostě stačí jenom klikat. Což vám teď ukážu, proč se to dá rychle zkombinovat. Tady máme cone plus floor, jdeme sem. Je jedno, kde to budete dělat a máte to prostě úplně easy. Prostě to je něco, jak kdybyste měli makro, akorát prostě jenom mačkáte na čím editujete, na tu věc. A prostě jenom takhle procházíte. Infinity floor. Tady sem půjdem. A tady třeba, jde jo. Koukejte, kam jsem se až dostal, jo? Prostě to je úplně prostě tady, koukejte, jak to jede. Jo, kolik jich dělám. Jako vůbec to nekončí, to teď nebudu dělat, ale... Prostě je to nekonečný tohle. Když jsem tady takhle mohl dělat. A tady máme třeba... Edit Ramps. Půjdem ze zhora nebo takhle nahoru? A tady máte třeba, koukejte. Jako já neumím moc editovat, jo, ale jako no, takhle, tohle, no. Prostě tady, nejblbý je v tom, ale když tak chcete jenom editovat, tak když vám ukážu, tohle zase, a postavíme si tady něco takového, tak mám tady něco takového postaveného a ukážu vám to, jak to rychle proedituju. Úplně je prostě easy. To prostě tady, tak můžete postavit cokoliv. Prostě to vy dost editujete. Tady teď máme triple edit i dolů. Koukejte, jo, jak to tam půjde na pohodu. Prostě tohle tak je teď meta, která buildy, tak se asi bude moc dát. Ale spíše blbý, že když byste jako uděláte tohle, jo. Ale jako ono to bude, tyve, ono to bude použitelný. Prostě ale musíte mít jako správně naměřený to, co chcete editovat. Takže v podstatě teď, když půjdeme na nějaký úplně ultra tryhardy, tady dáme třeba cone plus wood, tak. Koukejte. Triple edit jak nic, jo. Prostě úplně easy je to a vůbec nechápu, jak to Fortnite mohl přidat, i když je to pro páčkaře, ale měl to dát ještě jenom na PSK. Prostě tohle je hustý. A jinak, kdybyste si to chtěli vypnout, tak jdete zpátky sem, kliknete na tohle, teda na to ozubené kolečko zpátky, sjedete zase k building a dáte, vypnete to takhle, simple edits off, apply, s back a teď, když to zkusíme, tak už musím jet. Já umím jako triple edit, takže i bez toho, že, tak, no takhle, tedy jako já ho dám, ale předestavený, normálně ho nedám, tak dám jenom double edit, nepředestavený, tak. Takže doufám, že se vám tohle video líbilo, jestli jo, zanechte tady palec nahoru, like a odběr a my se uvidíme u dalšího videjka. Tohle byl takový rychlo tutoriál, takže čus!